Jezdci, než překročíte řeku, prosíme se sedněte. No, asi se to hodí, když tu není moc. Někdo tu seriózně kempuje. Mají tu i ursak pověšený na stromě. Pytel, který medvěd nedokáže rozkousat, utrhnout na jídlo. Po 17 kilometrech požářištěm do kopce je tu krásná louka. Welcome to Cascade Ranch. Vulkanic Andesit. Tak jo. Schořelej prostor, kterým už třetí den procházíme, se nazývá Burn Scar, spálená jizva. Je to ještě, tuším, až do zejtřka, klasen Vulkanic Parku, a spousta lidí to vynechává, protože v tom nechtějí jít. My jsme to nevynechali. Jsme od hlavy až k patě černý. Úplně zprasený. Máme černý nohy, černý boty, ponožky, všechno i vybavení. Protože když přímo nespíme v popelu, tak jak pofukuje vítr, tak se nám to dostává úplně všude. Tisíc 300 mil! Protože jsme včera byli ve městě, tak mám na oběd salám, cheddar, bagely a chipsy Snyder's, ty mám nejradši, jsou to vlastně preclíky, samý těžký věci, ale protože zítra jdem znova nakupovat, tak to nevadí. Další výhledy na spálený les, v mracích schovaný Lassen Peak. Poslední voda na trailu za 23 mil. Pro další vodu budeme muset scházet 0,3, 0,4 až půl míle dolů z prudkýho kopce. Pozůstatky zlatý horečky, krumpáč a pánvička, ale nevíme, co dělali nahoře na kopci. Tady odsud jsem přišel z Mexika, já musím na druhou. Sem. Jo, do Kanady, to už je lepší. Třetí den spálenišť byl asi zatím nejbrutálnější bordel všech bordelů. Všude popel. Jsme úplně zprasený, jak prasata, je to neskutečný. Snad se nám zítra podaří sehnat v Chesteru sprchu. To je masakr. A takhle zprasený musím vlézt do spacáku. Den 82. Ráno nás budil jemnej déšť, který před chvílí zase přestal. Tak máme mokrý věci trošku. Budem to muset během dne sušit, ale jak vidíte nebe za mnou, jsou tu mraky. Dneska bude celý den pod mrakem, zima. A to asi úplně moc neuschne.
tak třeba zítra nebo pozítří. Konečně nám od rána přestalo pršet. Jsme jenom v mrakách. Všude vlhko, zima, fouká studený vítr. My jsme mezi tím stihli ujít skoro 9 mil. Co pak to tu máme pěknýho? It's so small. 1325 mil do Kanady. Jo, a co máme z druhé strany? 1325 mil do Mexika. A co se tady píše? PCT Midpoint, prostředek pacifický hřebenovky. Juhu! V dálce je vidět jezero, u kterého leží Chester, do kterého nám zbývá 8 kilometrů na stopování k silnici a potom nás čeká prádlo, nákup a nějaký oběd. Vstupujeme do soukromého lesa, už nejsme ve státním, tak smíme jenom projít. Ohořelá brána. Otvírá se. Jo. Jsme u silnice do Chesteru. Ten je tam. A všichni jedou z Chesteru a nikdo nejde do Chesteru. My tam potřebujeme stopa. Jedete na druhou stranu. Jsme v Chesteru. Tady mi je laundry. Prádelna. A tady je sprcha, která nejde vypnout, takže nestojí vůbec žádný prach. Veřejná sprcha v Americe. No, hustý. Ale žádná jiná tady není. Po 3/4 hodině jsme sehnali hitch. Jsme zpátky na trailu. Nakonec jsme v městě strávili celkem 4,5 hodiny, nebo teda s městem. Vzhledem k tomu, že nám cesta zabrala hodinu a čtvrtý se všema hitchema, tak jsme byli ve městě hodně efektivní. Dali jsme si čínu, jsme vypraný, vysprchovaný. Máme nakoupí nový cídla, než potřebujeme. A teď jdem co nejdál, aby jsme zítra mohli v klidu projít celý lasem. Den 83. Dobré ráno. Jsme kousek před lasem, Vulcanic Parkem. Spali jsme u řeky. Já mám jediný všechno mokrý. Vstupujeme do Národního parku Lassen. Mají to dokonce i vzdálenosti v kilometrech. No nádhera. Nesmíme tu tábořit, pokud nemáme berkanistr. Což nemáme, tak tu tábořit nebudem. Je to tu trošku jako v pekle. Všechno je spálený. Všude je popel, černý stromy. Je tu docela vedro. Je tu cítit síra. A v dálce stoupá pára ze země. Gejzír v Lassen Vulcanic Parku. Sirný jezírko. Nesmí se k němu chodit blízko, člověk se může propadnout. A je to prej i horký. Na dně údolí leží loď, který je ale zavřený. Ojojoj, záchod a kempingový stolečky. To vypadá jako místo na druhou snídaní. Jediný zelený údolí, který přežilo v Mordoru. Lower Twin Lake. Poslední voda na 12 mil a pak až v kempu.
opouštíme čtvrtý národní park, Lassen Volcanic National Park, a už nás čekají, myslím, že jenom dva. Crater Lake a potom úplně až na sever. Pravděpodobně je před náma konec požářiště. V dálce už jsou zelený stromy v souvislém pokryvu. Poprvé za celou PCT vidím uměle vysazený stromy, které jsou takhle krásně v řádku. Den 84. Dobré ráno. Dneska je den, kdy končí 12. týden. Čeká nás Old Station a sekce s 30 mílem a bez vody, která bude končit zítra před Burnie Falls a veliká rovinka. Tak se těšíme, že nebudeme muset chodit dneska moc do kopce. Odpojujeme se po lesní cestě od hlavního trailu a jdem zkusit Old Station, co tam je pěknýho. A když bude všechno zavřený, tak se nevrátíme zpátky na trail, ale půjdeme po silnici další 3 nebo 4 míle a tam by měl být otevřený krám od 7. Nějaký mrňavej s dobrotama. Na začátku Old Stationu je velikánský campground, kde si myslím, že se asi jeden hiker se stanem ztratí. Krám v Old Stationu má zavříno do 9, co jsme věděli, ale zkusili jsme to tak den míň než 3 míle po silnici, protože se nám nechce vracet na PCT. JJ Cafe. Podle komentů je zavřený, ale my jsme zavolali a je otevřený. Jdem si dát druhou snídani po 12 kilometrech. 8:30. Někde před náma by měla být už PCT. Ha. Tady je. Tady je dnešní jediný kopec, na který jdem. Ona se ani není moc vidět. Má zhruba 150 metrů převýšení. Na... Tady je vidět. Má zhruba 150 metrů převýšení a pak půjdeme po jeho okraji dneska celý den. Až na míli 1400, doufám. A taky jsem minul jeskyni, kterou jsem chtěl vidět. Nevadí, vracet se nebudu. Old Station. Lassen Peak. To byla ta Bílá hora, vulkanický kraj a v dálce zasněžená hora Mount Shasta. Trail Angel Cafe. Vítejte, jsme ve městě na resupply misi. Pomožte si sami. Parádi. Trail Cafe. Skupina Hiker Trash mají pauzičku. V tomhle prostoru u průrvy je Lost Creek, kde se dá do průrvy dolů sejít a dobrat voda, anebo se musí dojít až ke kešce, která je ještě asi 10 mil, tuším, ale nevím to přesně, vody mám dost. Brána a trail register. A to asi zapíšem. Vodní keška. Voda pro žíznivý hikery, aby jsme měli co pít. Někdo za tu dobrovolně páchá. Nádhera. Od kešky si nesu krásný 4 litry vody, abych měl na večeři a na snídani. A celkem je to chůze 14 mil. Takže to není nic hroznýho. Dneska celý den krásně vzpomínáme na poušť, jak nám bylo vedro,
neměli jsme moc stínu, málo vody, ale jak teďko jdeme o dost rychlejc, tak to prostě už není tak strašný. Tisíc 400 mil! Jíhou! Den 85. Dobré ráno. Spali jsme pod lávovým kopcem. V lávovým poli. Všude okolo nás jsou různý lávový díry, lávový kameny. V tom strašně jemný prach, který máme úplně všude, všechno od něj máme špinavý. A teď nás čeká 11 mil k silnici, odkud budeme stopovat do Burnie. A tam nakoupíme, umejeme se, vysprchujeme se, dobijeme se. Vodní elektrárna. Přicházíme k Highway 299. Jsou tu cedulky pro hikery o dopravě a taky o kostele, který je v Burnie, kam se chystáme. Máme tam nějaký balíčky od Chicken Johnových rodičů. Je tam zadarmo spaní a sprcha. Tak se tam těšíme. Jsme v kostele v Burnie. Na zdech jsou fotky hikerů, který tu byli. A taky je tu mapa světa. Každý dáváme špendlíček, odkud jsme. Tak jsem taky jeden přidal. Jsme v Burnie. Napravo laundromat. Nalevo místo na jídlo. Dobrý, pěkná obsluha. A v dálce, v okus dál vlevo je kostel a další krám. Teďko jdeme z outletu na nákup jídla a ten nebyl nic moc. Tak musíme jít do kostela, odnést věci a pokračovat v nákupu. Máme napraný bagly z Mekáče a stopujeme zpátky na trail. Jsme zpátky na trailu, odjíždějící pán nás hodil a trail je před náma. Dál se vidět cedulka a trail jde doleva. Ve stínu je okolo 35, ve sluníčku ještě víc. Dneska je fakt vedro a každým dnem se to má zlepšovat, má být furt víc a víc teplo. Teď si u vodopádu vychutnám svoje hamburgery. Mám 6 McDoublů, asi je všechny nesním. Něco budu muset sníst i zítra. Hurá! Burnie Falls. Přístřežku u Burnie Falls, tady jsou zásuvky. Dá se tu i něco dobít a za parkovištěm, někde tamhle, by měly být záchody. A mají tu kohoutky s pitnou vodou, tak se nemusí brát až z Burnie. Tady to máme zas jednou černý na bílým. Kolik nám ještě zbývá? Přehrada. Rekonstrukce. A u Burnie Falls končí sekce N. A začíná sekce O.